Co to bude, bábovička? Co pečeš? To bude dort asi. Dort to asi bude? Pískovej dort. Pískovej dort, jo? No teda. Šéfe. Tak jaká je ta polívka, ukáž? Na mě se podívej, prosím. Tak tady máte pajek. Tady máte kapanelky. Mhm. Dout. No, ta je výborná. A na mě nechce. Oči, kuky. Na mě. Je taky nechce. Sněmí, to víš, že jo? Dáš tě příbor? No, děkuju už si, Lemu. Tak. Nedomu tě dolů, kdy ty to umíš. Se normálka podržíš, zvedneš se nahoru, chytneš si to vrchní lana. Nad hlavou máš lano, toho se chytní. Vlastně. Tak jde. Pojď tady za mnou. Pojď sem, na mě. Ať tě vidím. Neslyším tě. Děti křičej venku a ty vůbec ne. Sýr. Vyplázíme tátu jazyk na mámu.